neděli 10. prosince se v hale na Střelnici ve Svitavách sehrál basketbalový souboj podzimu. Tuři Svitavy přivítali na domácí palubovce Královské Sokoly z Hradce Králové. Start utkání patřil Turům a ještě v 6. minutě vedli slibně 20:13, ale pak přišel obrovský výpadek. Závěr úvodní části ovládl Hradec šňůrou 18:0 a Svitavy prohrávali poměrem 20:31. I ve druhé části pokračovala převaha hostů, snadno skórovali a hodně pomohla podkošová hra Petra Sedmáka. Dle slov svitavského trenéra nefungovala osobní ani zónová obrana a Sokoly snadno skórovali. V poločase Hradec vedl už 58:45. Do druhého poločasu vstoupili hráči Svitav jako vyměnění, a to především v obraně. Ve třetí části dovolili hostům pouhých 12 bodů, v útoku skvěle využívali podkošového prostoru pro zakončení a do závěrečné části se tak šlo za těsného stavu 65-70. Čtvrtá desetiminutovka byla opět ve znamení dobré zónové obrany domácích a Sokoly zde díky tomu nazbírali už jen 11 bodů. V útoku byla hra Turů velmi pestrá a během poslední části dokázalo skórovat hned 7 hráčů. Svůj jediný koš v zápase trefil Roman Marko ve 38. minutě, ale byla to velmi důležitá trojka, která dostala Svitavy do vedení 77-76. Následně akrobatickým způsobem zakončil Martin Novák a dvě šestky přidal ostrostřelec Slezák. Největší drama v duelu Tuři Sokoly si hráči schovali na poslední vteřiny. Po oddychovém čase za našeho vedení o 3 body měl soupeř 7 vteřin na poslední střelu, kterou mohl zápas poslat do prodloužení. Míč ale ukořistili domácí a mohli se tak radovat nejen z vítězství 86-81, ale i z prvního místa v tabulce, kterou nyní vedou s 11 výhrami a 2 porážkami. Šli jsme do toho s cílem především dobře bránit. A tento cíl samozřejmě, kdo to viděl úplně, se nám nepodařilo plnit, protože první poločas jsme dostali 58 bodů, což je stav, který je naprosto šílený a s takovým počtem bodů obdržených se samozřejmě nedá vůbec pomýšlet na vítězství. Naštěstí v útoku jsme dokázali něco trefit, takže jsme se drželi na nějakých přijatelných 13-15 bodech v poločase. A v druhém poločase musím říct, že tak, jak se nám v prvním poločase vůbec nedařilo bránit, ať už osobně nebo zónově, tak ve druhém jsme naopak začali bránit výborně, nejdřív osobkou, pak i zónou a dostali jsme vlastně ve druhém poločase pouhých 23 bodů od soupeře, který vlastně nám dal předtím z toho koro 60. A to byl určitě cíl k tomu, nebo to byl určitě klíč k tomu otočení toho průběhu skóre. Naše opory dokázali trefovat koše, dokázali jsme i konečně začít využívat tu výškovou převahu, kterou jsme měli, protože hosté mají de facto jedno dominantnějšího pivota, ale potom jsme měli nějakou výhodu pod košem, takže to se nám dařilo využívat a postupně jsme se dostávali blíž a blíž a pak to byla ta dramatická koncovka, ve které jsme šli lehce dopředu, pak jsme to ještě lehce zdramatizovali, kdy jsme během asi 2 vteřin dostali trojku a dali soupeři míč na dvojku, ale naštěstí v závěru jsme to i s trochou štěstíčka a zkušeností uhájili a myslím, že diváci zažili opravdu nádherný rozloučení s letošním kalendářním rokem. Nejlepším střelcem utkání byl z 25 body Martin Novák, který měl výbornou úspěšnost střelby z pole, když proměnil 10 ze 14 pokusů. Nad 20-bodovou hranici se dostal i Pavel Slezák. 14 bodů si připsal Jurka a 13 hlobil. Poslední letošní zápas Svitavy odehrají v Olomouci. Doma se Tuři znovu ukáží publiku až v roce 2024. Tohle byla vlastně už naše 9. výhra, takže teďka jsme se posunuli na bilanci 11 výher a 2 porážek. Vlastně tohle byl přímý souboj o první místo, takže jsme dostali Hradec pod sebe o 1 prohru, takže vedeme s bilancí 11-2 soutěž. Ještě nás čeká poslední kolo před Vánoci v Olomouci, který určitě nechceme podcenit, protože Olomouc oproti zápasu tady posílal o několik hráčů, takže určitě to bude mnohem nebezpečnější soupeř, ale stále nemáme nic jistého v boji o tu A1, protože stále platí, že tam jsou 4 týmy hodně blízko, kromě nás a Hradce jsou to ještě Bčka, Brna a Opavy, takže rozhodně nemáme nic jakoby v kapse. Ještě nás čeká několik těžkých zápasů po novém roce.
roce a tady bych jenom řekl, jak se vždycky v minulých letech říkalo, že vlastně východní skupina je ta slabší, tak si myslím, že se to letos trošku přelelo, protože ze západní skupiny odešel Písek, k nám naopak spadnul z nejvyšší soutěže ten Hradec, takže když se podíváme na ty výsledky a na ty hráče na obou v obou skupinách, tak si myslím, že ta východní skupina letos je možná i silnější a o to je cennější, že se držíme takhle nahoře a vlastně teďka aktuálně vedeme i tu soutěž, takže jsme za to samozřejmě moc rádi a doufám, že tu šňůru 9 výher budeme ještě chvilku natahovat. Dnes jste střelcem 25 bodů, není tam nějaká rivalita, jako je tento naházel, nedal nám příležitost? Já si myslím, že ne, já to totiž mám většinou po rozkochu, takže oni ty kluci, moji spoluhráči si to vystřelí a pokud chce dát nějaký bod, tak si to musím doskočit pak v útoku. Ale ne, teď trochu vážnějc. My si ty body nějakým způsobem nezávidíme, protože víme, že nejdůležitější je to, abychom jako tým měli víc než soupeř. A když je výhra, tak se na ty statistiky nikdo nekouká a všichni jsme rádi za to, že jsme to dotáhli do vítězního konce, právě jako dneska. Funguje tam u vás v týmu i nějaký přímý kontakt s těmi mladšími hráči? Určitě ano. Není na to prostor v zápase, nebo minimálně, když se třeba dostanu na hřiště, což dneska se úplně nepovedlo, ale samozřejmě, když se potkáme v zápase na hřišti, tak se snažíme těm klukům pomoct, protože přece jenom máme trochu víc odehráno, ti starší nebo zkušenější, abych to správně nazval, ale na tréninku určitě prostor je. Tam jsme namixovaní, ta zkušenost s tím dravým mládím. A vždycky po nějaký situaci, většinou, když se to nepovede, tak se snažíme z toho nějak poučit, říct těm klukům, hele, tady se nám posuň o metr, tady chvilku počkej, ať tam neběhá v jedný rychlosti. Takže určitě tady tato zkušenost zdraví mládí a předávání nějaký zkušenosti funguje na trénincích především. Máme samozřejmě hodně omlazený kádr na tuto sezónu, ty kluci především sbírají zkušenosti, ať už v tréninkovém procesu, kde právě s těma matadorama mohou trénovat, tak i při zápasech, ale je jasný, že to nebude prostě lusknutím, protože by nejenom ty kluci dostávali 10-15 minut každý zápas. Jo? Oni si to jednak musí zasloužit a jednak samozřejmě musí ještě zesílit fyzicky, musí získat nějaké zkušenosti, takže třeba v dnešním zápase bohužel jsme tam ty mladíky úplně poslat nemohli, ale to tak v těch zápasech je, oni dostanou zase šanci v těch, řekněme, zápasech, které jsou větším rozdílem, někteří z nich se docela jako slušně chytají, ale samozřejmě, když hrajeme takovéhle dramatické vyrovnané zápasy proti takhle zkušeným soupeřům, tak je jasný, že ta rotace naše se musí zúžit a že to musíme hrát přece jenom více s těma zkušenýma klukama, ale věřím, že čas těch mladíků přijde a určitě nad nima není třeba lámat hůl a jejich čas určitě nastane a mají toho před sebou ještě fakt, jako myslím, hodně.